Já jsem přijel ze Vsetína, jsme základní škola Vsetín Luh 1544, to je oficiální název. A protože na té škole působím téměř 37 let, což je dost dlouhá doba, z toho od roku 2005 v pozici ředitele, ale samozřejmě prošel jsem tam jak prací vychovatele, spoustu let jsem vedl školní klub, pracoval jsem jako učitel, ale měl jsem tu možnost nahlédnout do zájmového vzdělávání a do vzdělávací soustavy i odinut z pozice zřizovatele, protože jsem působil nějakou dobu jako místostarosta a pak samozřejmě i z pozice poslance, protože jsem pracoval spolu s ministerstvem a provázel jsem sněmovnu zákon o financování školství, regionálního školství, takže ty pohledy, které mám, jsou různé a mohu porovnávat. A co se týká zájmového vzdělávání, my máme školní družinu i školní klub. V tom klubu jsem pracoval, zakládal jsem ho, je to moje dítě, vystřídalo se tam několik vychovatelů. Myslím si, že zajišťujeme velmi kvalitní činnost, jak školní družina, tak školní klub. Máme spoustu zájmových útvarů a věřím, že tak, jak to děláme, tak je to dobře, když vždycky je možnost nějaké zlepšovat, ale mám úžasné lidi, kteří se tomu věnují i ve svém volném čase a to je asi při této práci taky docela důležité. Když se ohlednu zpětně, tak mám pocit, že dřív školní družina byla hodně politizovaná nebo měla takový ten politický podtext. Postupem času se měnila, v jedno období jsem měl pocit, že jako bychom se hledali, takže spíše tam vidím tu pozici možná více sociální, méně vzdělávací, ale pak po nové legislativě a vlastně v roce 2005 vešel v platnost nový zákon školský a tam se mluví přímo o školním vzdělávacím programu, tak všechno to, co jsme dělali, tak nás donutilo trošku i utřídit myšlenky, seřadit a vlastně i představit rodičům, že nejsme jenom hlídárna, když to řeknu velmi, velmi nevhodně, ale že jsme skutečně instituce, která těm dětem dává něco navíc a jak já říkám, i ti méně úspěšní ve škole mohou být v zájmovém vzdělávání velmi úspěšní. A myslím si, že o to jde, protože každý člověk chce zažívat úspěchy. Myslím si, že co se týká aktivit, tak já nejsem úplně sportovně laděný, ale vždycky jsem ho podporoval. Já jsem možná takový ten pasivní podporovatel sportu, ale moc mě baví tábory, pobytovky, výlety. Já si myslím, že spoustu věcí, které se dělají, přenocování, prostě spoustu aktivit a mám rád změnu. A možná, že ty tábory, asi to je taková moje doména, že se můžu věnovat i v pozici ředitele. Věnoval jsem se i v jiných pozicích, vždycky jsem si ten tábor nechával a tam ty děti dokážu poznat, dokážu si s nima popovídat a myslím si, že i díky tomu za ta léta mám ve škole vztah dobrý nejenom s dětmi, ale i s rodiči. Protože vlastně mě znají i z jiné strany a já je taky znám z jiné strany, takže ty pobytovky v sobě mají své kouzlo a myslím si, že je to i pro žáky dobrodružství. Já mluvím o žácích, protože jsou to žáci školy, i když samozřejmě my máme podle legislativy účastníky, ale myslím si, že slovo účastník by asi moc nikoho neoslovilo. V revizi RVP, v takzvané malé revizi, došlo i na digitální kompetence a já si myslím, že ano, ale nesmíme to pojímat jenom jako prostou práci s počítačem. To je velmi zúžené v chápání a škodlivé. Já si myslím, že děti by měly být žáci, děti, účastníci, teda myslím na všechny, by měly být hodně venku. Ale tady tak nejde jenom o ty digitální technologie, ale i o změnu myšlení. Každá doba nese své, a to potřebuje možná i trošku uvažovat a přemýšlet v jiných intencích. Konec konců, já si myslím, že COVID nás přesvědčil a dokázal nás změnit během několika měsíců. Ty následky i v myslích dětí budeme asi nějakou dobu odstraňovat, ale já věřím, že to jejich mládí, dravost, kreativita způsobí to, že zvládnou a že budeme pokračovat dál, ale mohou nastat nové věci, takže já si myslím, že bychom měli umět se s nimi vyrovnat a být na ně připraveni.
Samozřejmě ta současná situace, která je i pro naši školu, znamenala příliv žáků cizinců v tuto chvíli, zejména z Ukrajiny díky válečnému konfliktu. A myslím si, že my jsme přijímali jsme žáky ještě v době, kdy k tomu neexistovala žádná pravidla, takže byli přijímáni jako žáci školy, tudíž měli nárok na všechny školské služby, včetně školní družiny, školního klubu, a tam i přešli. A to začlenění samozřejmě funguje. Funguje to s obtížemi z hlediska jazykové bariéry, ale díky tomu, že můj personál je vybaven ještě některými jinými slovanskými jazyky, není to teda zrovna ukrajinština, tak jsme to zvládli a samozřejmě následně na to jsem přijal i ukrajinskou učitelku, takže ta nám zase dělá ten převodník. I když sama má problém s češtinou, učí se ho, ale myslím si, že díky té vzájemné spolupráci to zvládáme. Takže jsou to naprosto děti, které přišly, jsou standardně zlobivé jako všechny ostatní, standardně hodné jako všechny ostatní, prostě jsou to naši žáci a my jsme rádi, že je máme, a myslím si, že jsou to i naši kamarádi, takže není tam žádný výrazný problém, který bych musel řešit. Pro mě občas ty jazykové bariéry a to, že musíme některé věci si dovysvětlovat. Za tu éru, kterou působím ve školství, tak samozřejmě vždycky to bylo nahoru a dolů. Každý pracovník, ať je to vychovatel, vychovatelka, učitel, učitelka, potřebuje klid a jistotu. Já bych očekával, že ať už jsou to ředitelé, zástupci, tu problematiku budou ovládat a budou se jí věnovat a budou s těmi lidmi komunikovat. Nemůže to být zařízení, které je na okraji, a samozřejmě taky se zajímat o problémy. No a samozřejmě pak je to materiální vybavení, protože z hlediska materiálu, z hlediska peněz, co se týká samotného vybavení školních družin, máme spoustu školních družin, které trpí tím, že jsou v kmenových třídách, a to si myslím, že neulehčuje práci ani vychovatelům a ani to nespříjemňuje tu situaci nebo to vzdělávání samotným žákům, účastníkům. Takže já bych jim všem přál, aby měli zřizovatele, kteří najdou jiné prostory a vytvoří podmínky pro to, aby pracovali v jiném prostředí, aby měli možnost pracovat s věcmi novými, které rozvíjí jejich kreativitu. Přál bych, aby vychovatelé měli jistotu a aby se dočkali uznání toho morálního, no to všechno není jenom o penězích, že ta jejich práce je potřebná. A abychom i tu profesi nazývali tak, jak se nazývat má, oprostili se od slova družinářka, které si myslím, že do jisté míry je dehonestující, a věnovali se tomu a říkali té profesi tak, jak zaslouží, jak je uvedena v zákoně, to znamená vychovatel, vychovatelka školní družiny, školního klubu. A já si nesmírně vážím, že pan ministr nás nezapomněl, poslal nám zdravici, což si myslím, že je dobrá zpráva nebo dobrý impuls pro nás, pro všechny, že se o naší práci ví.